Krásné pondělí, zlatíčka. Tak, jdeme se podívat zase na kartičky, co nás čeká a nemine. Dneska máme pondělí, 4. července 2022, takže zase, kdo už jste sečetl všechny ty čísla, 4 plus 7 je 11, plus 2, 2, 2, plus 6, 11, plus 6 je 17, takže 1 plus 7 je 8, takže máme den s číslem 8. Kdo tedy dneska slavíte narozeniny, začíná vám opravdu jeden výjimečný, krásný rok, protože číslo 8 je spojený se sklizní, se sílou, s hojností, s prací. Tenhle ten rok je podobný, nebo číslo 8 je podobný čísla 3, protože je spojený s pracovitostí, s aktivitama všeho druhu, na kterých se ale dá vydělat, který prostě zúročíte, kde se vám bude dařit. Podobně něco třeba jako šestka, ale ta osmička je akční, silná, je taková dynamická. Já ji říkám číslo dospělosti. Jo, čtyřka něco rozvíjí, dává všechno do latě, šestka dává pocit neohroženosti, protože jsou taky čísla hojnosti, a osmička už je spojená s dospělostí, s takovou tou energií, jako vím, co dělám, vím, co udělám s tím, co třeba nevím, vydělám, co vyřeším. Takže o tom číslo 8 je. A hlavně osmička je mezníkem mezi tou transformační sedmičkou, která do nás, jak jsem říkala, vždycky dloube a ponouká nás něco změnit. Osmička dává takový to, tak já to udělám, já to změním, já to vyřeším. A vy potom v té devíce, která nám pomáhá uklízet, zároveň jakoby odpočívat, uzavírat jednu životní etapu, tak aby jsme to v ní neměli tak náročný. Takže pojďme dneska pondělek, ono vlastně to i to sedí jak prdel na hranec, protože vlastně úterý, středa máme volno, jsme dneska v práci jenom na chvíli, teda někdo, protože spousta z vás si vzalo dovolenou už od víkendu a jedete, využíváte volna, takže je to krásný, krásný období. Takže dnešní den zvládnete spoustu práce, vyřešíte spoustu práce, abyste vlastně mohli po zbytek týdne buď už dovolenkovat, relaxovat, nebo prostě i když jdete ještě do práce, třeba čtvrtek, pátek, tak abyste všechno zvládli. Takže pod vlivem osmičky to všechno dáte, zítra pokud teda odjíždíte na dovolenou, zítra bude devítkový den, takže to bude perfektní, nebudete mít žádný stresy, že byste něco nezvládli. A jdeme se podívat, co nás tady čeká a nemine. Tak ve spod balíčku nám zůstala karta léčení. Tak ta se nám celkem ukazuje často mě i teda u jednotlivých lidí ve výkladech, protože tahle kartička ukazuje, že když změníme uvnitř naše já, tak máme schopnost uzdravit náš život, protože zase, jak my fungujeme, co vyzařujeme, tím fungují ty energie u nás v tom okolí. Takže máme možnost svým chováním, svýma rukama, svým myšlením pomoci nejen sobě, ale i někomu blízkému. Jo, karta léčení může ukázat radu, pomoc, takovýto zdravý nakopnutí, abyste měli schopnost prostě něco, nějakou situaci nebo někoho uzdravit. A někdy opravdu stačí málo, nemusí to být vyloženě nějaká operace nebo jít doktorovi a tak dále, ale léčení je smysl. Myslím, tahle karta je prostě daná tím, že léčení je naše energie, naše doteky, naše obejmutí, náš čas, který někomu věnujeme, a možná i takový to vysvětlení, že třeba když člověk přizná svoji chybu, tak se mu uleví a zároveň ten druhý říká, aha, tak on ten druhý není tak dokonalý, nebo jsem ráda, že si řekla, nebo řekl, že si něco udělala špatně, protože někdy člověk, i když to prostě dneska tak napadlo, že když člověk přizná, že něco udělal špatně, že se mu něco nepodařilo, že lituje něčeho, ale už je to minulost, tak i tohle pomůže uzdravit situaci, protože se uvolní napětí. Takže pokud máte něco na srdci a chcete někomu něco sdělit, ať už je to jak dlouho stará záležitost, tak se ta situace může uzdravit právě proto, že vy vyřknete to, co viselo ve vzduchu. A to je hodně důležitá věc. Partnerství. Krásná karta na spolupráci, na lásku, na setkávání. Domluvte si výlety, domluvte si rande, domluvte si dovolenou. Vyloženě tahle karta je nejenom o pracovních vztazích, ale i o těch osobních. Takže pokud se máte dneska s někým setkat nebo podepsat smlouvu, nebo někdo hledáte práci, tak tahle karta vám jednoznačně přinese a potvrdí. Tak cesta, ta se nám taky ukazuje hodně, hodně často, ale vzhledem k dovoleným a k tomu, v jakém se nacházíme období, tak je to správný. Hodně lidí se posouvá z místa, pracuje na sobě, měníte práce, připravujete se na novou školu, na nový studium. Je to cesta duchovní i fyzická, nádherný. Takže opravdu, pokud jste se rozhodli s někým spojit vlastní síly, ať už životní nebo pracovně, tak se vydáváte na společnou nádhernou cestu. Zase uzdraví se tím nějak vaše situace ve vašem životě. No a vášeň. Tak to je úžasný, protože čím víc energie dáváme
do naší práce, do našeho života, čím víc děláme něco, protože nám se to líbí, nás to baví, tak se nedá absolutně nic zkazit. Jo? Takže i když člověk prostě přijme, kde třeba pracuje, ať už říkám, dobře, nemám tady fajn peníze, ale mám to skvělou pracovní dobu. Nebo v obráceně zase, mám tady skvělý peníze, pracovní doba dobrý, ale ožilím to. Nebo prostě dobře, tak já spojím ty své aktivity, začnu na něčem pracovat. Včera jsme taky řešili s kamarádkou, že chce začít podnikat. Říkám, jdi do toho, začni, i když si nech třeba berličku na nějakou stávající práci, ale pust se do toho, protože co se dělá s vášní, co se dělá s láskou, tak nelze prostě zkazit, jo? Takže puste se do všeho, co vás baví. Prostě jestli máte chuť něco změnit, udělat, s někým spolupracovat, vydat se na nějakou cestu, je to dneska top den, zvládnete to. Osmička je opravdu nádherná a budete pyšní i na to, co jste dokázali. To je právě to, že se budete cítit pevní v kramflecích na to, co dneska uděláte a v čem se budete angažovat a na čem budete chtít vydělat a čím budete chtít potěšit sebe i druhý. A hlavně, čím třeba budete inspirací a čím vyléčíte situaci nebo vztah, protože někdy ta změna sama v sobě a to, že někomu něco ukážete nebo právě si dupnete, tak já se teď vydám svou vlastní cestou, tak já neříkám, že vás všichni opustí, ale budete inspirací, že se i ta rodina nadechne, že řekne tak a máma se do toho pustila, nebo táta se do toho pustil, nebo zase naopak pro děti. Jo, prostě uděláme něco po svém a tím pádem se uzdraví ta situace ve vaší rodině. Mějte se moc, moc krásně, krásný den, krásné pondělí.